Že no to jinak nejde. Já tam lezu ze spodu. To máte strašně těžko. Dostat se někam ze spodu. Put! Musím si říkat svůj. Víte si, to problém je, než někomu blížíte. To stolupuje Ještě jednu. To byla nešťastná nehoda. Počkej chvilku, vůbec. Až... Hned? To skoro je. To skoro je. Ten blázen. Výrazný nějaký. Vypadá ten čip, no. Jo. Jaký? Ten se tam natočený. Mě vylouplaj s tím. Možná tam ještě ta destička, nechaj to. Tam ještě furt je. Jak má toto udělané pouzdro? Jo. Čau. Ne, už zase. Přesto nejde vyloupnout aj s tím. Můžete něco vysvětlit? Proč tam vždycky ten čip zůstane? Jsem ho chtěl vytáhnout. Že je tam strašně dobře přilepený. Myslíte, že to jsou částky, jo? Tady to teďka už krabuju. Pěkná blbost. Tady pojedu s rakovým, aby udělali takovou malou součástku, tomu nevěří.